What? Přízrak 5 stínů. Náš pluk asi prošel prvním testem. Jde do imperiálního velitelství. Rozumím, přízraku 5 stín je napřímo. Čekáme tady už několik týdnů. Začíná mě to nudit. Ty máš strach o Ezru. O toho kluka strach nemám, spíš o výsledek jeho mise. Jak nás mohlo napadnout ho tam poslat? O, jak to myslíš nás? Byl to tvůj nápad. Není ještě připravený. A jestli ho chytí? No, zatím ho pořád ještě nechytili. Jakmile získá ten dekodér, Zeb ho vyseká. Tak zní plán. Měl jsem tam jít sám. To jo. Ty bys byl báječný kadet. Promiňte, pane. Mám tu nový datapad. Nechám vám ho na stole. Ne. Vezmu si ho. Jeden dekodér dle objednávky. No! Co tady děláš? Hej, nech to být. Já věděl, že to bude tohle. Je to celé jinak. Myslím, že to zařízení má v sobě senzor. A ten aktivuje tohle. Jestli zkusíš odejít, tak se všude spustí poplach. Hele, ty se mi tu snažíš pomoct? Fakt to chceš probrat tady a teď? No, ani ne. Přízrak 5 stínů. Něco se děje. Kluk nemá to zařízení a nevyšel ven. Rozumím, přízraku 5. Dáme mu ještě den. Snad ten dekodér bude stát. Máme jinou možnost? Chceš překazit tu kyberzásilku nebo ne? Dobře víš, co s tím krystalem Imperium umí. Nic dobrýho. Tak dej Ezrovi ještě jeden den. Na co ten dekodér chce? Chceme zničit jednu imperiální zásilku. Jak víš o těch senzorech? Od své sestry, Dary. Studovala tu jako kadetka. Znala celý tenhle imperiální komplex skrz naskrz. A co se jí stalo? Řekli nám, že utekla, ale já jim nevěřím. Vloupat se do Kalusovy pracovny? Za to tě můžou zastřelit. To já vím taky, ale chci ten dekodér. A hodil by se mi parťák, co se tu vyzná. Co z toho budu mít? Potřebuješ důvod, abys mohl škodit impériu? Ne, to ne. Fajn. Zítra skončíme v první trojici, abychom byli zpátky na velitelství. S tím souhlasím. Jsem Zer Leonis. A ty jsi Dev, že? Jo. Jo, to jsem.